Tschüss, also ich würde gerne mal das Ska. Je tady další díl z Vodního světa Smaky. Čusík. Dneska lidi máme tady spoustu novinek, takhle krásně na začátek. Musím říct, že jako projeli jsme pár jako videí, nějakých nápadů, jak si vlastně jako ušetřit práci a podobně. Musím říct, díky bohu za to, že jsem to udělal, že jsem se fakt podělal nějaký videa, protože jsme byli fakt zoufalí, že jsme... Do prdele. Maky právě učko chcípla na žralka, skvělý. On se jmenuje Thrasher, zajímavý název. Nicméně, já vám teda nějak na začátek teda ukážu, co jsme tady teda všechno udělali novýho. Ať už si můžete třeba všimnout jenom tady ta místnost, tak ta úplně totálně se změnila. Máme tady úplně kompletně autosmeltírny, nebo ne smeltírny, automatický kolektory na různý bloky. Tady máme na kobl, ten už znáte, že jo? Tady máme na písek, ano. Lidi, říkám to správně, na písek. Vy tady můžete mít automatický spavner na písek, jak bílej, tak i červený, což je mega hustý. To jsem třeba nevěděl, takže jsme se dozvěděli novou věc. Tady máme automatický spavner na coal, na gravel, flint a smooth stone. Tyhle ty tři věci se v tom krásně spavnujou, takže furt neustále do kolečka a nemusíme si to tady furt neustále vytvářet sami, což je super. A tady v tomhle tom je vlastně jedno a to samý, vlastně ten gravel, flint a smooth stone, máme to tady dvakrát, protože ten gravel toho fakt jako potřebujeme hodně na to, aby jsme mohli mít nějaký ty irony, ty chunky a takhle, takže fakt jako je to hodně potřeba. Nicméně, dneska, co lidi budeme dělat, tak Maki už tady na tom začala trošku pracovat, dneska bychom chtěli udělat místo pro nějaký jako naše nový teda zvířata, který doufejme v to, se tady jako nějak spavnou, protože my máme jakoby questovou linku, že, která se jmenuje Animals. A tam bylo na to, že jsme si měli teda udělat samozřejmě tady jako hlínu s tou trávou, tu jsme udělali teda před dlouhou dobou a máme teďko udělat chicken bait. A tady u toho je právě napsáno, že vždycky to, aby se tady spavnuli právě ty zvířata, tak jim to tady musíte jako udělat hezký, že tady musí být travička a všechno možný. Takže já fakt doufám v to, že jako jim to bude takhle stačit, viď, Maky. Mm-hmm. Jako jediný, co by mi jako maximálně napadlo, že by to ještě jako mohlo takhle pomoct v tom, takže si nemají mít jako nějakou, já nevím, něco na vodu, něco na jídlo, těžko říct, tady je napsáno, že... Možná nemáme třeba kosti nebo tak? Nevím, právě že nemáme. Tady je napsáno, že by tam mělo být lot of grass, trees and plants. Právě to jsem chtěla to říct. Jako, jestli právě jasně. Nemáme bone meal, víš. Hele, já se podívám rychle dolů, co se nám tam teda dole spavnuje vždycky. Ne. Kosti fakt nemáme. To bychom si maximálně museli udělat nějakou mob trapku, kde by se teda spawnovali ty skeletoni. Počkej, vím jak udělat trávu. Jo? No trávu? Myslíš? Jo, vlastně. No klasickou trávu, že jo? Jak jste ji měla, ne? No, já ji nemám, já ji musím vytvořit, že jo? Takhle, ok. No, tak či tak, další věci, co tady ještě teda máme, tak je takováhle automatická tvorba kleje. To si můžete všimnout, že vlastně tady se nám automaticky do toho tady vždycky hodíme písek, ten se nám automaticky hodí do tohohle a z toho se udělá klej a ten se potom vytáhneme odsud, takže vždycky jenom tam na to se koukneme a vezmeme si ho. Takže automatická tvorba kleje a tady máme v uvozovkách automatickou zase tvorbu lávy nebo momentální chvíli, tady teďko jsem tvořil jednou nějaký jakoby sliz, dejme tomu, vlastně je to z přírodních věcí, takže z nějakých seplinků a takhle můžete tady vytvořit nějaký sliz, který potom do budoucna budeme taky potřebovat. Jinak můžete se pak potom na to maky podívat, je to takový fakt jako hnusný zelený, jako... Fuj, fakt jak sliz. Je? Nevím, k něčemu to pak budeme potřebovat, já jsem na to koukal, že bychom to pro něco takového měli vytvořit, takže jakoby v questech to tam bylo, já už teď nevím přesně kde, ale vím, že to tam bylo. No, takže podíváme se dneska na ty zvířata, doufám, že to vyjde. A ještě chci potom dneska samozřejmě udělat jednu důležitou věc a toto, jestli si Maky pamatuješ, jak jsou takový ty bonsai poty, víš co myslím? No, vím. Tak to tady taky máme. Takže můžeme to vytvořit, jenom to teda vypadá jako, že to je. Teď jsi to zničila, Maky. No, v pohodě, tu trávu pak seberu. To sice jo, ale tak, no, chápem se. No, co jsi to udělala? Když to zvěšuješ? No, kvůli stromu ne. Jo, takhle. Jo, to by dávalo logiku, no. OK, anebo nech... No dobře, tak hele, tvoř si. Já půjdu teda udělat teda když tak nějaký ty bonsai poty. A když ono to není přímo bonsai pot, ono to je... kde to bylo? V tom Tinkers? Jo. Jmenuje se to Botany Pots.
a potom je Hopping Botany Pots. Mm-hmm. Botany Pot, ten je úplně totálně jednoduchý a právě potřebujeme na to hodně kleje, teda takhle, terakotu potřebujeme a terakota je udělaná z molten kleje, což pro nás stačí, když dáme právě klej tady do tohodle, do té pece, kterou jsme si tady udělali. A on by se ten klej měl takhle krásně rozpustit, což už teďko v tuto chvíli se teda stalo. A teď se nám z toho udělá hezký blok, nebo udělá se z nám z toho terakota. Je to takový trošičku jako zvláštní, no. No, jinak zapomněl jsem lidi samozřejmě zmínit, pokud se vám bude video líbit jako vždycky, hoďte samozřejmě like, budeme za to strašně moc rádi. A jo, prostě hoďte ho tam, prostě je to zadáčo, takže prostě proč ne. No, tak či tak, hele, Maki, už máme první terakotu. Super. Jo, jinak okay. Tu travu máš u sebe? Ne, ona se despavnula, že jo? Ona jak se zničila, tak už není. Právě proto je takový naprd, no. No, ok, takže já udělám teda první nějaký tyhle ty bloky. Na tenhle ten bonsai, nebo ten botany pot potřebujeme právě tyhle ty bloky. Koukám, že dokonce i briky budeme potřebovat. Ty se samozřejmě dají vypálit, že jo, z toho kleje, takže to by neměl být snad takový problém. Jenom přemýšlím, já už tam hodím teda další klej, ať se na to hezky rozpeče. A jo, jako potom si uděláme tenhle ten botany pot a hlavně dáme když tak do toho nějaký teda ten strom, je to jsem nechtěl, dáme do toho nějaký strom a může se nám to furt neustále automaticky spavnovat, furt se nám to může neustále vzdělávat, hele, bude to super a bude mít jednoduchý přístup k zdarma v dřevu, když to tak blbě řeknu, že jo. Já potřebuji nějakou tekoucí vodu nebo vodu. Tekoucí a domů vodu? Se mi nechce, aby tam furt zabíjí. Hele, pojď se Maki, jestli chceš. Možná by to mohlo vít tady. Zkus to hodit tady do tohohle. Jo? To funguje, viď? Jo. Tak dobrý. Máš štěstí. Jak já mám štěstí? Máš štěstí, mě už se nechtělo chodit dolů. Teďka tam po mně začal skákat ten... Kdo? Modrá koule, je to u... Jo, vodního. Guardian, jo. Jo. Jaj, ok. No a ještě jsme vám taky zapomněli říct o jedný taky další super novince, to vám hned tady rovnou ukážu. Vlastně dali jsme tady s Makinou víc těch seed, protože můžete až v pěti najednou seedovat, což je prostě opět totálně luxusní, že si potom vezmete prostě tady jako gravel a prostě ani nemusíte myslet, že držet F-ko, já teda jako jsem chtěl vždycky držet F-ko, abych mohl jako najednou ve všech, ale vidíte, samo o sobě až v pěti najednou můžete prostě takhle ničit, což je super, strašně vám to ulehčí práci, takže fakt jako paráda, musím říct, že jako díky bohu za to, že jsem se podělal na nějaký ty jako novinky takhle, nebo novinky, takovýhle jako důležitý věci, takže já jsem spokojený. Nicméně, hele, já jen koukám, že to bude asi poslední terakota, takže bych teda udělal ještě teda ten vlastně ten hopping pot, nebo ten klasický pot možná. Ten se ale, jo, počkej, já ještě vlastně musím udělat ty briky, protože ty jsou právě potřeba, abychom udělali ten, kde mám furnensku tady. Jo, možná i v Blast Furnace by to šlo, jo, taky to jde. Musíme udělat květináč, do kterého se to vlastně dá takhle, no. Takže... No, takže já jsem rád, jakože jestli to takhle fakt bude fungovat, jenom koukám na ten hopping, tam ale potřebujeme ještě koukám, že wooden hopper, takže já udělám ještě hopper, ten by byl teda taky důležitý a budem to mít vlastně vyřešený, Maki se na tady takhle krásně buguje do toho, tak hele, hopper mám hotový a tady mám teda briky, jasně, takže uděláme teda nejdřív květináč. Ten si má dát teda sem a kolem toho teda takhle ta terakota, jo. Jo, takže tohoto bychom měli, botany pot, ten si když tak Maki můžeme nastylovat do jakýhokoliv barvy by si chtěla, jo. Aha. Takže kdyby si chtěla prostě, já nevím, zelený, není problém, jo. A to druhý, to se dělá úplně jednoduše, jenom vedle toho se vlastně položí ten hopper, jasně. Tak, hele, hodíš to někam? A kam? Nevím, možná, je počkej, já udělám možná ještě asi čestku, viď, ať to dáme, když tak asi to furt nestále dává. Jo, dobře, tak já ji dělat nebudu. Tak někam to můžeš položit a prostě do toho hoď nějaký strom, třeba sem, no. Hoď to na to. A nějaký strom, nějaký sapling. Možná dirt ještě by to asi chtělo, viď. Šup. Jsi nějaký náročný, jasně, ne? Dirt tam je. Dám ti tam klasiku. Ok, hele, a fakt to funguje, klasika, prostě normálka.
Jo, roste to, máš štěstí. Takže takhle bychom to možná asi potom udělali tím stylem, že bychom tady si udělali úplně totálně na všechny dřeva, viď? Mhm. Ať nám to prostě takhle roste všechno možný a vlastně se... Co je? To nic, v pohodě, jenom jsem... Jsem si tam pustila vodu. Nevadí. No, takže asi potom to takhle nějak jako jenom rozšířím, aby jsme furt neustále ve prostřed nemuseli mít, že ten strom, aby furt se to tady jako nespavnovalo, bude to taky asi nejjednodušší. No dobrý, takže tím pádem máme teda tuhletu linku vlastně skoro hotovou, krom tady tohletoho Flint Pickaxe Head, tak to jsme tím jako nedělali, ale máme tu linku cca jako hotovou. Takže se můžeme vrhnout teda na ty zvířata. U těch je to úplně totálně jednoduchý, potřebujete 3 wheat seedy a normálně klasický wheat, takže já jdu teda rovnou pro ten wheat. Makina to tady předtím nějak jako předělala, viď? Trošičku, nebo se mi to zdá, že jste jí přidala víc toho wheatu, ne? Jo, je o jednu, no, nebo o dvě. No, jako vypadá to fajn, jako mi se to jako celkem líbí, jak to takhle je daný. Bylo toho tam málo a myslím si, že beetroot asi fakt používat tak hodně nebudeš. No jasně, já jsem to takhle jim nechával. No, takže hele, chicken bait mám teda hotovej, přemýšlím, co můžu vyhodit, možná ten kobyl, ten fakt jako mi bude k ničemu teďko. Mám maky chicken bait. Možná uděláme nějakou, jak to říct, ohrádku ještě, viď na ně. No jasný, to si někde ohranič. Já zatím dělám, aby tady měli aspoň nějaký světlo, že aby tady nebyly, jak to říct, v černý komoře. Černá komora, dobře. Tak já se od tohoto teda nějak jako postarám. Tohoto je gate, jasně. To vždycky nevím, jak to přesně takhle jako vypadá, takže takhle. A ještě mi ty styky tam hodit. Dobrý, tak a fence už mám taky kompletně všechny hotový. No 27 si myslím, že na 100% bude stačit. Takže tohle vyhodím a jdem se to vrhnout. Je dobrý, takhle jenom jedno to dřevo jsem vyhodil. Takže můžu to nějak obestavět? No. Já to možná obestavím asi celý. Můžeš asi. Protože já mám potom v plánu, že tuhle tu pec bych potom přemístil vedle. Tam máme stejně taky všechny technické věci, takže bych to takhle jenom takhle uzavřel. A teď jsem fakt reálně zvědavý na to, jestli se nám tady teda spadnou ty slepice nebo ne, teda až makina tu vodu dá radši pryč, jo. Aspoň sám to teďko nemůže roztéct, když to tak blbě řeknu, když je tam ten fence. Tak jo, budeš to ještě ničit? Nebo ne? Ne, dobrý. Dobře, takže počkat, cože? Place more blocks from the animals home biome here. WTF? Takže fakt ještě jako ten strom tady má být, jo? Mi chci říct. A nebo tady nevím, mám... já si pamatuju, že tohle to jsme dělali na ty slepice v tom, jak jsme byli v tom šutru. A oni se tam pak nějak spawnuli sami od sebe. Jo. Jako... Já jsem zničil, neboj. Už jsem se lekla. Strom jako... ti tady můžu dát, ale myslím si, že ti jako nevyroste skrz to, že je to tady nízký. Tak já bych samozřejmě tady možná pokusil se dát jako kytičky, no, ale kytičky jako v tu chvíli asi nedáme, no. A nebo víš ty co, tak pojďme zničit tady tu furnejsku, nebo co to v podstatě je. Já bych to možná asi zničil a jakoby můžem to zatím dát někam jenom do nějaký čestky, když tak to zniš teda, seber teda, nemám právě u sebe žádný teďko místo. A doufejme teda, že se tady spavnou teda, jako... Protože... Že by mě to překvapovalo, že nemáš místo? Ne. Ups. Place more blocks from the animals home biome here. Ale jaký je ten jejich biom? Koukám, place the bait in the world, make sure you have lots of grass, trees and plants to create a good area for mob spawn. Problém je, že kdyby jsme měli nějaký kytičky, tak úplně v pohodě tam dáme, no, jenže to nemáme, no. Tak nevím, no, jak tohoto teda reálně vyřešit. Když tak se asi budeme muset potom podat na nějaký jako menší asi tutoriál, nebo tutoriál, jako nějaký návod na to, jak to udělat lépe pro ty zvířata. Nebo mě napadlo, jestli tam nemáme dát třeba nějaký, já nevím, jídlo třeba, jo. Ale to asi ne, viď? No, to asi ne. Hukám food creation, to taky nic. Basic crops. To určitě na 100% tam dávat teďko taky nemusíme. Magical seeds, to taky nic. Celkem zajímavý. Jako vůbec třeba teďko v tuhle chvíli teda jako nevím, jak v tomhle tom dál teda pokračovat. To, můžeme tady jenom doufat v to, že se tam když tak buď spavne strom,
A nebo druhá věc, že se tam prostě spavnou prostě automaticky ty slepice sami, no. Teď já teď koukám na nějaký určitý ještě ingoty, vlastně, co se týče nějakých těch questů. A máme tady ještě prý udělat bronzový ingot a konstantan ingot. A to jsme oba dva říkali s Makidou, že vůbec nechápe, co ten konstantan ingot jakože je, co? No, to jako jo. Teď koukám, vytvořil se mi teda tinovej ingot. A vlastně... Jo, už koukám quest completed. Co jsem se tak koukal, tak na bronz. Pokud bychom chtěli bronzový ingot, tak potřebujeme tam prej dát 3x kopr a 1 tin. Ten tin tam teďko jeden mám, ale problém je, že teda nevím, jak to potom vypálit, protože jsem se koukal, to jsem tam nechtěl. Jsem se koukal, že by mělo být celkem docela dost, no možná ani ne, ta tolik složitý, udělat takovou tu formu na ten ingot, víš co myslím? Jo. A prej se to dá udělat úplně totálně jednoduše, když vezmeš jeden červený písek. No. A dáš ho do inventáře, do craftingu, tak z něho získáš blank red sand cast. Takový trošku divný. Nicméně, pojď se kouknout na to. Pojď za mnou. Jo, jenom dělám hlínu. Hlínu. Hele. Hodím to tam do toho. No, hodil jsem tam písek. A teď tam hodím ingot. A je to hotový. Pamatuješ, jak jsme to my, nevím, v jakým to bylo teďka dobrodružný Minecraft, nebo takovýho, jak my furt ty vogo víš, jak se to dělá? Nevím, nám to strašně dlouho trvalo. Vidíš, že tam úplně jsem zapomněla, že se to dělá takhle. Já jsem tohoto třeba už ani nevěděl, vůbec o to třeba nevím, no to je jedno. Hele, hlavně, že tohleto teda máme, že tohle teďko funguje. No a já teda jdu teďko tam do toho teda strčit 3 copper ingoty no. A pak 1 tin ingot a měl by nám vzniknout teda ten bronz. Schválně, jak to dopadne, on se teda teďko ten tin taky rozmočí. Máme tam všechny. Je to z toho, počkej, ale on tam nejde. Chceš mi snad říct, že proto, abychom tam mohli mít jakoby víc těch nějakých jako tekutin, tak to musí být ta klasická Tinker's Construct Pets? Nevím. Prosím, že ne. Prosím, že ne. Ne, boha, evidentně asi jo. Tohle to se mi nelíbí, doha je. A nebo potřebuji ten smeltery controller? Molten copper poured into a basin. Asi vypadá to, že asi nejspíš, že jo, no tak to je fakt na prd, no. Tak dobrá, no v tom případě tak já tohoto doma zase vypálím, ať jsou z toho zase ingoty, že jo. Je, aha, koukám, ta, jak to říct, ta blbost z toho sendu. No. Tak pak ono to teda šlo pryč, po tom jednom využití. No jasný. To je takový trošku na prd, no. No tak nic, no tak naše plány teda teďko tím pádem jako selhaly, já jsem myslel, že takhle aspoň jako si jako uděláme jako další jako ingoty, ale bohužel neuděláme, jenom koukám Overworld Matter, co to, jo to je tohleto, jo, to myslím, že proč vlastně dělám Organic Water, jo přesně Organic Water, ten potom potřebujeme právě, to dělám vlastně tady vedle místo té lávy. Tak, jak jsem o tom dneska mluvil. No nic, tak v tom případě asi teďko v tuto chvíli pokračovat dál teďko nemůžem, bohužel, protože musíme si teda udělat velkou Tinker's Construct Pest, na to bych spíš asi viděl, že to nějak jako tady jako odměříme, nebo tohoto trošičku jako bych asi prodloužil jenom, nějak to tam uděláme takovou pec a snad už to teda bude fungovat, to aspoň mělo by, teda v to doufám, no. Takže asi tak, no, toto jsou teda pro dnešní videjko takový jako novinky, co se týče těch zvířat, ty teda taky budeme muset nějak jako tady dořešit, protože jak vidíte, furt neustále to tady máme dodělat nějak, takže na to se taky budu muset padat nějaký jako tutoriály a tak a Maki si tady dělá hlínu. Jo, já si tady dělám hlínu, abych měla zásoby. Dobrý, uvidíme se zatím někdy příště a snad už to bude dobrý a budeme zase tady dělat další jako krkolomný věci. Zatím, čus! Čus!